Krásný den, dnešní video je zaměřen na ascendent v blížencích. Už jsem v těch předešlých videích o ascendentu vykládala, co to ascendent je. Opravdu výrazně ovlivňuje to, jak vypadáme, náš první dojem, to, jak nás vnímá třeba okolí. Když si vezmeme lidi, co mají ascendent v blížencích, tak i když jsou to třeba statičtí býci a mají ascendent v blížencích, tak rozhodně nebudou mít robustní postavu, nebudou podsaditý tak, jak ti býci jako mají být. Naopak ten ascendent v blížencích dává člověkovi pružnou, poměrně často vysokou postavu. Mají obvykle opravdu štíhlé postavy, vypadají obvykle mladistvě velice, často jsou velmi pohybliví, projevují se řečí tělem, šermují. U mě je vidět, že já jsem váha s ascendentem ve vahách, taky je to vzdušný znamení, stejně jako je blíženec vzdušný znamení, který taky šermuje rukama, je hodně pohyblivý, takže je tam velmi výrazná gestikulace, ať už mimikou obličeje, anebo prostě gestikulace rukama, tak to je velmi často u lidí právě s ascendentem v blížencích. Někdy můžou mít ostré rysy, jo? Opravdu třeba jako jeden rys, třeba ostrou bradu, jo? Výrazné lícní kosti, ale vesměs bývají spíš takový, jakoby, já nevím, i když je tam ten jeden ostrý rys, tak bývají jemnější, jemnější. Mívají často jemné vlasy, často jsou světlé, v přirozených jako takových odstínech, a snaží se být oblečení moderně, tak aby je to nijak nesvazovalo. Takový neformální styl oblíkání, pohodlné věci, právě proto, aby mohli mít rozmach, aby je to nikde nezešmírovávalo. Nemají rádi určitě uniformy, nerádi jsou zešmírovaní. Budou vyznávat mladistvý styl, takže i do starého věku se budou oblíkat mladistvě velice. Protože nechcou být nositelem té zaprděnosti, jakože když jsou stará, tak si musím ostříhat vlasy a budu se oblíkat prostě chodit s šátkem na hlavě, nebo já nevím, jo. Oni opravdu vyznávají mladistvý styl, který ukazuje jejich osobnost a vlastně jim umožní i pohyblivost. Velmi rychlá mluva je u blíženců, jakoby ascendentu v blíženci. Opravdu tam je velmi rychlá mluva, často se můžou i zakoktat, protože mluví šíleně rychle. Jsou komunikativní, jsou zvědaví, velmi, velmi společenští jsou lidé s ascendentem v blížencích. Rádi se učí novým věcem, mají velmi široký záběr. Je u nich patrná hravost a veselost. Tito lidé působí opravdu mladistě, veselé, zábavně, umí bavit společnost, umí se bavit vlastně o čemkoliv, inspirují svý lidi, okruh svých známých tím, kolik těch vědomostí vlastně mají. Je u nich patrná pohyblivost, nervozita, roztěkanost. Tam někdy opravdu jak působí, jakoby navenek, že tak hodně gestikulují a furt jsou tak v pohybu, tak vypadají opravdu nervózně, takže můžou působit velice netrpělivě, velice nervózně a neustále je u nich zapojená mysl. Je tam všestrannost, je tam intenzivnost, jako mají mnoho talentů, rádi ruší, rádi řeší problémy, umí hezky změnovost, jo, takže jsou flexibilní, jsou otevření novým nápadům, takže když to nejde jedním směrem, okamžitě najdou, kudma by to šlo. A na druhou stranu ta změnovost u nich taky může vyvolávat to, že okolí vnímá jako nepředvídatelné. Jakože vůbec neví, jak se zachovají, protože pokaždý se zachovají jinak. Takže působí nepředvídatelně, nejistě, nestále. Jo, tohle je takový ucelený balíček toho, co nám dává ascendent v blížencích. A teď už se podíváme na spojení slunečního znamení s ascendentem v blížencích. Takže vezmeme berana, který má ascendent v blížencích. Bude to velice aktivní, energická, dynamická osobnost. Beran dodává odvahu, přímočarost, blíženci hravost, flexibilitu. Takže to nebude takový ten beran, který zacílí a půjde hlava nehlava, ale bude umět i měnit po cestě. Výsledkem je teda někdo, kdo je velice rychlý v myšlení, zkouší nové věci, naprosto bravurně se přizpůsobuje, má výborní komunikační schopnosti a oplývá velmi dobrými
nápady. Nutno říct, že beran s ascendentem v blížencích nebude úplně nejvěrnější partner. Nebudem si nic nalhávat. Možná v pozdějším věku. Bík s ascendentem v blížencích. Tady přináší bík stabilitu, praktičnost a hmotné zabezpečení, zatímco blíženec dává zvědavost. Tato kombinace je pro mě velmi příjemná, protože pojí praktického pomalého býka s velmi bystrou a hravou energií blížence. Takže tohle bude velice rozpohybovaný býk s mnoha zájmama, ale pořád tam bude ta rodinnost, pořád tam bude ta stabilita, pořád tam bude ta jistota, ale do toho bude schopen změny a vlastně bude velmi šarmantní a bude umět jednat s lidma, bude vtipný a plný nápadu. Tady to je velmi příjemné spojení. Blíženec s ascendentem blížencích. Vždycky říkám, když je něco dvakrát, je toho až moc. Sama to můžu posoudit, protože jsou váha s ascendentem ve váhách. Takže lepší je, když se doplní. Já vždycky říkám, nejlepší je mít třeba v datu narození všechny čísla obsazené. Protože prostě se doplňují. Když mám samý dvojky, tak jo, já můžu být na jedné straně genius, ale na druhé straně totálně nepoužitelná bytost. Stejně tak, když se nám stupňuje to znamení, nebo když třeba když si uděláme všechny ty planety a budeme mít jako většinu v nich obsaženou třeba ve vzduchu jenom, jo. Je potřeba, aby jsme se doplňovali. Takže blíženec s ascendentem v blížencích, to je až moc komunikativní člověk, ten tu pusu nezavře, je až moc společenský, bude chtít být středem pozornosti, bude na sebe poutat lidi, bude milovat zážitky, těžko uspokojíte takového člověka, bude mít hlad pořád po nových a nových věcech. Velmi rychle se bude věci učit, ale velmi rychle z nich bude zase odcházet, jo? Může působit velice neklidně, a vlastně bude mít tendence skákat z jedné věci na druhou a bude mít velký problém kdekoliv vlastně zakotvit takový člověk. Velmi obtížné s tímhle člověkem fungovat v páru. A spolehnout se i třeba jako kolega. Jo? Oni ti blíženci vyjou všechno. Nejlepší, když on bude pracovat sám na sebe. To je značka ideál. Určitě bych s ním nechtěla spolupracovat a určitě bych to nechtěla toho člověka mít, abych se na něho musela spolíhat. Naopak, chtěla bych ho mít za kamaráda, který prostě je pro každou špatnou, s kterým se strašně zasněju, který všechno ovšem ví, takže se ho můžu na cokoliv zeptat. To je značka ideál. Rak s ascendentem ve váhách. Opět se nám tu pojí jedno statické znamení s pohybem, což vždycky je dobré, protože to doplní pohyb do toho statického znamení. Rak dodává citlivost, pečlivost, intuici, zatímco blíženci dají lehkost, komunikaci, což je strašně důležitý. Raci těžce komunikují, velmi těžce. A ten blíženec jim tuhle dovednost dá, takže je to super, protože nemusíme čekat, až ten rak udělá ty dva kroky zpět a tři dopředu, ale hned to s náma vykomunikuje. Krátí se tam ty prodlevy. Tihle lidi budou velmi empatičtí, dokáží dobře naslouchat, ale zároveň dokáží být právě vtipní a komunikativní. I zábavní velice. Dokáží se vcítit do druhých, a také dokážou vlastně poradit. To jim zazdává ten blíženec, ano. A budou potřebovat určitě intelektuální stimuly, budou potřebovat nové podměty. Prostě ten blíženec tohle potřebuje. Když spojíme lva a ascendent v blížencích, tahle kombinace přináší neuvěřitelně charismatickou a sebevědomou osobnost. Tenhle člověk bude totálně nepřehlédnutelný, magnet pro ostatní, neuvěřitelná, silná osobnost s touhou po uznání, ale ten blíženec tomu dá takovou hravost, že to nebude za každou cenu, že to nebude na sílu. Jakoby on bude úžasný jen tak, mimo děk, nějak se to stalo, ale jsou úžasný. A všichni ho tak budou jako vidět. Bude tam skvělá komunikace. Bude velmi dobře vystupovat na veřejnosti, nebude se bát mluvit s lidma, nebude se bát mluvit před haldou lidí, dejme tomu. A bude opravdu přirozeným centrem veškeré pozornosti. Naprosto ideální motivátor, může lidi nakopnout a motivovat v podstatě k čemukoliv tenhle člověk. Pana s ascendentem v blížencích. Tady opět statickému znamení se přidá trošičku pohyb, takže analytické schopnosti, praktičnost, takový ten smysl pro detail, co mají ty panenky. A blíženec jim přidá komunikaci, adaptabilitu,
A to z nich udělá naprosto všestranného človíčka, který se dokáže naučit cokoliv. Tou bystrou myslí opravdu dokáže cokoliv pochopit. Dokáže efektivně komunikovat a vyjadřovat se velmi výstižně a přesně a precizně. Ano, třeba výborný učitel, pana s ascendentem v blížencích, zvlášť na technických školách, značka Ideál. Váhy s ascendentem v blížencích. No tak tady se nám kloubí dvě větrná znamení, takže toho pohybu na mě až moc, takže společenské váhy s diplomatickou povahou, harmonii a jakýmsi vkusem a estetičností, posilněný lehkovážností, zvědavostí a okouzlujícím smyslem pro humor blížence, to je opravdu vražedná kombinace svůdníků, ano, těm a svůdníc. Těm nikdo neodolá, nikdo. To musí být tak charismatický člověk, co ale přitahuje ty druhý. Tady nejde o to oslnit, ale oni budou spíš přitahovat jakoby párové lidi. Ať už to bude do vztahu nebo do přátelských, jakoby budou budovat síť vlastně vztahu, budou nesmírně okouzlující, budou se snadno pohybovat ve všech společenských vrstvách, budou propojovat vzájemně ty společenské vrstvy a společenské kruhy, budou mít nesmírnou potřebu komunikovat a sdílet své myšlenky. Tady se to dá třeba pozitivně využít, když budeme propojovat třeba ty spodní vrstvy s těma vrchníma v nějaké humanitární činnosti a podobně. Štír s ascendentem v blížencích. Pojďme se podívat na hlubokého, intenzivního, tajemného štíra, který je obohacen lehkostí a zvědavostí blížence. A no tak tenhle člověk dokáže velice rychle proniknout pod povrch věcí. Dokáže být přesvědčivý, má silný intelekt a dokáže manipulovat se situacemi, s lidmi ve svůj vlastní prospěch. A tam se to musí hlídat. Ten štír s tím ascendentem v blížencích, to jsou třeba skvělí prostě lidi, kteří opravdu dokážou, abyste si od nich koupili něco, co absolutně nepotřebujete a i ve vztazích. Jo? Tam oni opravdu ty situace dokážou jakoby k tomu obrazu svému. Ale když si to pohlídají, no tak to můžou být třeba výborní psychologové. Dovedou velmi rychle projít pod povrch věcí, velmi rychle se zorientovat v tom daném problému, velmi rychle najít řešení. Když máme střelečka a ascendent ve štírovi, co pak to je? Střelec přináší optimismus, jakýsi filozofický myšlení, neuvěřitelnou touhu po svobodě a blíženec tomu dodává komunikační dovednosti a zvědavost. Takže velmi otevřená osoba pro nové věci, nové zkušenosti, ráda cestuje, velmi takovej ten světoběžník, co se pohybuje po celém světě, rád inspiruje jiné lidi svou vlastní filozofií, svým vlastním životem, svou vlastní radostí, svou vlastní energií. Takovej adrenalinový nadšenec by se dalo i říct, ale určitě nestálej člověk, partnerství bych doporučovala až v pozdějším věku, až nabažím všeho se, tak teprve pak možná někde můžu zakotvit. Kozorog s ascendentem v blížencích, tady nám to toho kozoroha nádherně odlehčuje, protože kozoroh je zodpovědnost, ambice, smysl pro strukturu, pro pravidla, zatímco blíženec dává lehkost a adaptabilitu a změnovost. To kozorohovi chybí, takže krásně ho jakoby doplňuje. Tato kombinace vlastně vytvoří velice seriózního člověka, který je přístupný komunikaci. Jo, který je výborný v plánování, ale umí se i přizpůsobit a udělat ten krok mimo ten plán, což je strašně důležitý. A dokáže využít dobrých příležitostí, které se mu naskytnou. Nebude o nich hodiny přemýšlet, ale ten blíženec řekl, jdi do toho, vykomunikuj to, zjistí si o tom něco. Jo, a toho kozoroha do toho tak jako pokopne. To je velmi příjemná kombinace člověka, který si umí jít za svým, ale netrvá na těch dogmatech. Vodnář s ascendentem v blížencích, opět dvě vzdušná znamení. Takže tady nám přichází originalita, nezávislost a společenská osobnost vodnáře a takový inovativní myšlení
Určitá touha po svobodě, to taky vodnář má. A blíženec mu dává zvědavost a komunikaci. Tady už vidíte, že jsou to takový jakože podobný a zase se to jakoby dubluje, takže toto bude vyloženě intelektuálně zaměřený člověk, bude milovat debaty, bude milovat novinky, bude sdílet nové nápady s ostatníma, ale už je to horší ve vztazích. Jo? Toto je fakt jako hodně intelektuálně, je to tam nahoře, je to tam v té hlavě. Takže ty vztahy tady budou malinko pokulhávat. No a když spojíme rybičky a ascendent v blížencích, tak tady máme rybičky, které jsou citlivý, empatický, intuitivní, zatímco blíženec je víc v hlavě, komunikativní a je tam větší lehkost. Takže to trošku odlehčí té přecitlivělosti. A dostáváme velmi kreativního, intuitivního člověka s obrovskou představivostí, který se snadno dokáže napojit na druhé lidi, na jejich potřeby a dokonce i na jejich styl myšlení. A opravdu jsou to lidé, kteří dávají prostor jak citlivosti, tak myšlenkám. Hezky to jakoby tu rybičku vyváží. Nutno říct, že jí dává tohle spojení určitou nestálost. Určitě to budou nestálejší partneři. Tak, to jsme tedy probrali všech 12 znamení. Doufám, že jsem na nic nezapomněla. A probrali jsme celý ascendent v blížencích. Opravdu ten ascendent je velmi důležitý z toho důvodu, že vlastně on nás ukazuje světu. Protože ascendent je vždycky v prvním domě, takže je to fakt se do naší osobnosti hrozně moc propisuje. A je to takový ten první dojem, to, jak nás vnímá ta společnost na první dobrou. A velmi často vypadáme spíš jako náš ascendent, než jako naše sluneční znamení. Já si myslím, že to je asi všechno. Už mě nic nenapadá. Budu ráda za like, za komentář. Víte, že to ty videa šíří. Založila jsem Hero. Nesmím to zapomenout zmínit, protože to asi bude jediná platforma, kde dokážu, abych nějaký peníze zpátky z toho internetu dostala, protože se mi to moc nedaří, nejsou s technikou moc velký kamarád. Takže kdo se chcete třeba naučit kartičky nebo naučit numerologii, budu tam dělat školičku, jak na numerologii, tak na kartičky. Přidávám tam navíc týdenní výklady, které budu přidávat jenom na Hero. Až nás tam bude třeba kolem stovky, tak plánuju i live streamy, kde si budete moct ptát, kde si můžeme rozebírat nějaký datumy, můžeme se zabrousit do numerologie, do karet, do bylinek. Taky plánuju od ledna, že začnu každý měsíc, co je dobré a budu tam více rozepisovat o postupech, protože tam je uzavřená komunita, už tam člověk má daleko větší svobodu než v tom veřejném prostoru, může tam toho víc říct. Takže určitě Hero. Možná tam budu dávat i větší sondy do mého života, já ráda cestuju, tak třeba z cest, co nechci úplně sdílet veřejně se všema. Takže pokud se vám má tvorba líbí, tak ideální, jak mě podpořit, je koupit si odběr na Hero. A já se budu těšit i na další videa zde na YouTube, nebudete o ně přicházet, pořád ty videa budu dávat. A aby prostě i člověk, který třeba má hluboko do kapsy a nemůže si zaplatit to Hero, i když to je fakt, je to do 200, myslím určitě, jo, že to není žádná velká částka za ten měsíc, tak vlastně, aby i tady se mnou ten kontakt měl. Tak jo, mějte se krásně a budu se těšit u dalšího videa.